Zdarec lidi, takže jako jsme se Šmajdou sundali Johnnyho. Zdar Šmajdo. Čau, jinak mě tady vítá, jak vidíte. Hej, jsme ho sundali, konečně jsme ho sundali, asi ho tady 20 minut sundáváme, ne? Prostě 150 hub na něho. A takže padnul. Jak Asi vidíte, ukáž ukážu epik, který epik, ti padl. ukážu krásný epik, to není on. Krásný epik na 3 staty. 460 na obratnost. Před náma je nějaký velikonoční zajíček, to je nějaký Santa Claus, jako na Velikonoce, nevím co. A až jsme splachovali, taky padlo epic na 300 ty. Takže jako celkem pohodička. Tady pořád někdo píše na Skype. To je v nejbližší době za 3000 odběrů prostě sundáme 127. podzemko, to už jako doufám, že to budu točit ve škole, kde to tohle mě neudělá. Protože ten Tak to je noťas, výzva, to je to je výzva. výzva prostě, To si asi jdu založit teda 500 účtů na YouTube a budu dávat odběry. hej, tady jako vidíte, že jsme sundávali poctivě. Tady je 20, 18 minut tady ještě zbývá, jo, prostě jsme půl hodiny sundávali Johnnyho. Před No. náma je A o čem zajíček. jsme se ještě bavili, Ali? Asi o tím, že půjdeme spolu na S25? Jo, že půjdeme na S25 spolu, takže to je jasný, kdo půjde, tak pojďte. A A že sundali dneska jsme. začíná S21, to taky víte určitě všetci. A začíná ještě S2 Slovenska a hromada A ještě dalších. portugalský, a ještě americký, a ještě maďarský, a ještě německý, a ještě polský server začíná. A ještě Můžete si ten vybrat. trubadůři začínají, všecko začíná. Sundali jsme Johnnyho, který teďka určitě nepadne. To ne Johnnyho, Bobrmana. Všecko mu vyšlo, Alimu, a teďka mu nevyjde nic, vidíte. To je zákon schválnosti. Bobrmana sundal prostě, už No, je taky. to vída. A ještě level up 325 a jinak, hej, to mě tak naštvalo prostě. Na to celou dobu těším, ale takže Johnny padnul. Šmajda vpadnul. Šmajdal padnul, padla ti ta věž nebo ne? Ne. Mně Nepadla nepadne mu nic věž, nikdy. nepadne mu nikdy nic. A to bude, ještě tady vidíte prostě, možná to bude ještě v cechu. Ne, nebude. Už mu tam Gratulka, bod. Ali, je tady to prostě je napsané. A padla krásná věž po tolika měsících. Tak jo, tak Šmajda teďka valí k babičce a já jdu za Bombice. babičku. Bombice Kdybyste chtěli babičce. vědět, tak se jdu zbombit. Pořádně. Zbombit babičku. Babičku a její Čučo, čuča. čučo. Takže Čuča. čuča, jaká čuča? To jsou prsa. Jo, tak to. Hej, ale tohle se fakt stane jako zrovna teďka. Jo. A mám přesně 499 602 hlasů. No. Stane se. Takže. Tak nevím, co v nejbližší době natočíme. Jo, můžeme natočit hnedka příští týden něco. Třeba to, kde sundám já nějaké podzemí nebo něco. Já prostě si něco najdu. A já vím co! Já půjdu na ten S21, budu tam levlit o 106, ale nebudu dělat podzemka. A potom udělám všecky podzemka. A to asi nebude za týden. To Šmajda za ne. týden vystalovil. Nějaký privátní server uděláme a bude hotovo. Hej, to mě tak štve prostě. Hej, ne, já tam fakt nebudu dávat podzemka. Oh, je, víš, jak já to udělám? Že třeba v levelu 50 sundám celé první patro. Chápeš mě, ne? První podzemí celé, jakože všech 10. Oblud. Ne, já budu hrát normálně. Nebudu dělat žádný prkotiny, protože stejně vím, že to nevydržím, že jo. Tak nevím, kliknu tady třeba ještě S4, S15. Kam se ještě podívám? S20 se ještě podívám. Ale stejně mě to, ty je úplně mega, tady člověk na to těší a. Uuuh. Co Nedá se. ještě řekneme, že Šmajda už má konečně level 290, Už mají jupí, 290, třikrát hej. hura, jo, a podle mě teďka lidi psali, že by měl být zítra exp event. Bude XP? No počkej, já se mrknu na to. Já se mrknu na japonské, ježiš ne.
JP. Co jedna z fgame.jp. Tam už to bude. Pořádnýho Kim Jong-Kila. Co? Já tam nejsou registrovaný. Jo, jsou, dobré. Je. Postavám tam level 8, jupí. Počkej, tam ještě není půlnoci, počkej, kolik mají hodin. Nemám ani goldy na založení cechu. Tak nevíme, co bude, ale bude exp event, já jsem to teďka řekl. Hotovo. Já tady řeknu, co bude zítra za event. Takže expy všichni expit povinně. Jo, a všichni 10 piv povinně. 20 aspoň. Tak jo. Tak uděláme zítra Oktoberfest. Mohli bychom. Au! Co? To? Nic, ale jsem spadl ze židle zase. Zase? Jo, jak těž majdeme, ale spadnu ze židle, takže... Pále jsem se převrátil a udělal jsem trojitý salto. Zpátky na kolečka, kdybyste chtěli vědět. Mhm. A jednu to natočím. A jak ještě můžu říct ke svému účtu, teda k channelu na YouTube, blíží se 1400 odběratelů, takže se blíží další karaoke speciál. Kde karaoke? Všichni se bez tak těšíte, že? Pořádný rap tam rozjedu. Rapper Šmajda. Budeš tam rapovat někoho? Já asi. Rytmusa. Rytmusa tam sjedu. Tak jo, tak čau, valíme. Teda, čau Paťo. Tak valíme, no. Tak jo, valíme. Tak zatím čus a... Když tak u dalšího videjka, které doufám se uloží, zatím zdarec. Zdár lidí. Když tak hoďte Šmajdovi palec. To se rýmovalo. Tak určitě, čau.